Hledáte perfektní místo k rekreaci či trvalému bydlení? V obci Guntramovice, která se nachází pouhé 4 kilometry od města Budyšov nad Budyšovkou, nabízíme k prodeji 3podlažní chatu. Nemovitost prošla celkovou rekonstrukcí. U domu můžete využít terasu s bazénem a k chatě náleží nádherná vzrostlá zahrada. Ve spodní části pozemku naleznete terasu, zastřešené stání s dílnou, betonový grill, kuželky a pod zahradou máte vlastní vinný sklípek. Veškerou občanskou vybavenost naleznete ve 4 kilometrech vzdáleném městě Budyšov nad Budyšovkou. Nacházíte se v rekreační oblasti v blízkosti krásných hustých lesů, ideálních pro houbaření, procházky i výjížďky na kole. V dojezdové vzdálenosti 13 kilometrů máte vodní nádrže Slezská Harta a Kružberk. V zimních měsících pak můžete v obci Guntramovice využít zdejší lyžařský vlek s umělým zasněžováním a běžkařský okruh. Zaujala vás tato mimořádná příležitost? Neváhejte nás kontaktovat.